Soutěž regionální potravina Plzeňského kraje má své vítěze. O získání této značky se letos ucházelo celkem 130 produktů od 37 výrobců. Letošní vítězové byli i někteří úplně noví, třeba firma JS Chocolate z Plzně, která se přihlásila s báječným smetanovým desertem, který se jmenuje Švestky s karamelem, nebo se tam objevil vítěz, který celých 12 let se účastní a konečně se dočkal, takže lesní špek od pana Schneberga z Železné Rudy je takovým, řeknu, extra vítězem, protože je vidět, že trpělivost se vyplatí. Soutěžilo se celkem v 9 kategoriích a hodnotitelská komise to rozhodně neměla jednoduché. V kategorii alkoholické a nealkoholické nápoje bojovalo produktů nejvíce. Letos proběhl už 12. ročník v Plzeňském kraji. 9 oficiálně vyhlašovaných kategorií má svoje vítěze a všichni se s nimi budou moci seznámit v Nebílovech na slavnostech jablek 26. září tohoto roku. Právě v Nebílovech budeme moci ochutnat zázraky malých regionálních producentů, třeba vítězný žitný chléb od Romana Sebery nebo bio borůvkové jogurtové kozí mléko od Lučka Maruny. Přehledný seznam vítězných produktů můžete najít na stránce regionalnipotravina.cz.